Dokázal bys přežít jediný den ve světě, kde by tě mohl během pár vteřin zabít predátor, velký jako autobus, jen jedním kousnutím? Zkus se na chvíli opravdu zastavit a tu představu si nechat dojet do detailu. Ne jako film, ne jako dokument, ale jako realitu, ve které se probudíš. Cítíš teplo, které není příjemné jako letní den, ale těžké, dusivé, vlhké. Vzduch je hustý, skoro jako by se dal krájet. Každý nádech nese pach života, ale i smrti. A teď si představ, že ten predátor není výjimka. Není to něco, co bys zahlédl jednou za život a vyprávěl o tom vnoučatům. Je to běžná součást každodenní reality. Něco, s čím musíš počítat každou minutu. Každý zvuk v křoví, každý prasklý klacík, každý pohyb ve vysoké trávě může znamenat hrozbu. A chyba? Ta není lekce, ta není zkušenost, ta je konec. Přesně do takového světa se dnes podíváme. Posuneme se o zhruba 66 milionů let zpátky, do období pozdní křídy. Ale nebudeme se na něj dívat jako na učebnicový obrázek nebo CGI scénu z filmu. Zkusíme ho vnímat jako skutečné místo. Místo, které mělo svou logiku, svůj rytmus, své zákony. A zaměříme se na jednoho z nejikoničtějších predátorů všech dob. Na tvora, kterého zná úplně každý. Na T-rexe. Ale ne jako na filmovou příšeru, ne jako na žvoucí monstrum z blockbusteru. Podíváme se na něj jako na skutečné zvíře, na organismus, který měl své potřeby, své slabiny, své strategie. Tvor, který nebyl nesmrtelný ani neporazitelný, jen dokonale přizpůsobený světu, ve kterém žil. Ten svět nebyl jen divoký, byl především stabilní. A to je něco, co si dnes jen těžko představujeme. My žijeme v době neustálých změn, technologických, klimatických, společenských. Ale tehdejší ekosystémy fungovaly miliony let bez zásadních výkyvů. Klima bylo teplejší, vlhčí, bez výrazných zimních období. Neexistoval sníh, jak ho známe dnes. Neexistovaly sezóny v našem smyslu. Rozsáhlé oblasti pokrývaly husté lesy, plné kapradin, jehličnanů a raných kvetoucích rostlin. Mezi nimi se rozprostíraly otevřené pláně, kde se pohybovala obrovská stáda býložravců. Triceratopsové se svými rohy a masivní lebkou, hadrosauři, kteří se pohybovali ve skupinách a komunikovali zvuky, které dnes už nikdy neuslyšíme. A obrnění ankylosauři, jejich štěla byla doslova živými tanky. A právě tihle býložravci byli základem celého potravního řetězce. Bez nich by neexistovali velcí predátoři, bez nich by neexistoval ani T-rex. Vzduch toho světa byl plný pachů, které bys dnes nedokázal rozlišit. Směs rozkladu, vlhké půdy, vegetace, vody a života. Pro nás by to byl chaos. Pro T-rexe to byla mapa. Čich byl jedním z jeho nejdůležitějších smyslů. Dokázal z něj vyčíst informace, které si ani neumíme představit. Kde se pohybuje stádo, kde je zraněné zvíře, kde leží mršina, kde je konkurence. A právě tady začíná být zajímavé, jak moc se liší naše představa predátora od reality. T-rex nebyl neustále aktivní. Nebyl to stroj na zabíjení, který běhá celý den a hledá další kořist. Většinu času trávil klidem, odpočinkem, pozorováním, čekáním. A to není slabost, to je strategie. Každý pohyb znamená výdej energie. Každý lov je risk. A velké zvíře jako T-rex si nemohlo dovolit plýtvat. Představ si ho, jak stojí na okraji otevřené pláně. Jeho tělo je obrovské, ale zároveň dokonale vyvážené. Každý sval má svůj účel, každý pohyb je ekonomický. Hlava se pomalu pohybuje ze strany na stranu, ne kvůli dramatickému efektu, ale proto, aby zachytila pachy a zvuky. Nos pracuje neustále, oči sledují pohyb a mozek vyhodnocuje. Někde v dálce se pohybuje stádo, ale to samo o sobě nestačí. Útok na zdravé, silné zvíře by byl riskantní. T-rex hledá slabinu, zraněný kus, mládě, jedince, který zaostává. Jeho zuby byly jedním z nejděsivějších nástrojů v celé přírodě. Ne proto, že by byly extrémně ostré, ale proto, že byly extrémně silné. Byly uspůsobené k drcení.
Když se zakousl, nešlo jen o maso, šlo o kost. Dokázal rozdrtit části těla, které by jiní predátoři ani nepoškodili. Moderní výpočty ukazují, že jeho zkus byl jeden z nejsilnějších v historii života na Zemi. To znamená, že jeho útok nebyl jen rychlý, byl devastující, efektivní, konečný. A přesto nebyl neomylný. Existují fosilie, které nesou stopy po kousnutí T-rexe a zároveň známky hojení. To znamená, že některé oběti přežily, některé útoky selhaly. A to nám říká něco důležitého. Jeho život nebyl o absolutní dominanci. Byl o rovnováze mezi rizikem a odměnou. Každé zranění mohlo být fatální. Infekce, krvácení, omezený pohyb. V prostředí, kde neexistuje medicína, je i malá chyba velký problém. A právě proto byl opatrný. Neútočil bezhlavě. Čekal, sledoval, vybíral si moment. A teď si představ konkrétní situaci. Dusné odpoledne, vzduch stojí, nehýbe se ani list. V dálce se pomalu pohybuje stádo hadrosaurů. Je slyšet tlumené dunění jejich kroků. T-rex stojí v částečném krytu, nehýbe se, jen sleduje. Minuty ubíhají. Jedno zvíře se začne vzdalovat od skupiny. Možná je unavené, možná zraněné, možná jen neopatrné. A to stačí. T-rex se začne pohybovat. Pomalu. Těžce. Ale jistě. Každý krok je promyšlený. Žádný zbytečný pohyb. Přibližuje se. Zkracuje vzdálenost. A pak přijde moment. Výbuch energie. Krátký sprint. Země se otřese pod jeho váhou. Kořist se snaží utéct, ale je pozdě. Zkus přichází. Ne jako série rychlých kousnutí, ale jako jeden rozhodující úder. A pak je ticho. Ale ani tohle není celý obraz. T-rex pravděpodobně nebyl jen aktivní lovec. Byl i oportunista. Živil se mršinami. A to není známka slabosti. Naopak, je to důkaz inteligence a efektivity. Proč riskovat lov, když můžeš najít už mrtvé zvíře? Jeho čich mu umožňoval detekovat rozklad na velké vzdálenosti. To znamená, že mohl dorazit k potravě bez jediného výdeje energie na lov. A teď si představ jiný moment. Setkání s jiným T-rexem. Napětí. Nejde hned o boj. Nejdřív přichází postoj, držení těla, pohled. Každý z nich hodnotí toho druhého. Velikost, sílu, kondici. Možná jeden ustoupí, možná ne. Pokud ne, přichází konflikt. Krátký, brutální, riskantní. Pro oba. Tohle není souboj pro slávu. To je boj o přežití, o teritorium, o potravu. A teď se podíváme ještě hlouběji, na začátek jeho života. T-rex se líhl z vejce. Malý, zranitelný, bez jakékoliv dominance. Vejce byla pravděpodobně kladena do hnízd, která mohla být částečně zakrytá vegetací. Možná chráněná rodiči, možná ne. Po vylíhnutí byl svět úplně jiný než pro dospělého jedince. Mladý T-rex nebyl král, byl kořist. Musel být rychlý, opatrný, neustále ve střehu. Lovil menší zvířata, vyhýbal se větším predátorům. Jeho strategie přežití byla úplně jiná. Během dospívání procházel extrémním růstem. Přibíral stovky kilogramů ročně. Jeho tělo se měnilo. Z rychlého, štíhlého lovce se stával masivní predátor. A s tím se měnila i jeho strategie. Už nespoléhal na rychlost, spoléhal na sílu, na načasování, na zkušenost. A právě zkušenost byla klíčová. Každý přežitý den znamenal víc dat, více informací o prostředí, o kořisti, o riziku. A pak tu byli i další predátoři. Tarbosaurus v Asii, blízký příbuzný. Podobná stavba těla, ale jiné prostředí, jiná konkurence. Giganotosaurus, který žil o něco dříve. Delší, ale pravděpodobně s jinou strategií. Možná více zaměřený na spolupráci. Možná méně na drtivý zkus. Tohle je důležité. Evoluce nevytvořila jednoho univerzálního krále.
Vytvořila více variant, každou přizpůsobenou konkrétním podmínkám. A pak je tu moment, který všechno ukončil. Asteroid, dopad, energie, kterou si neumíme představit, požáry, prach v atmosféře, sluneční světlo blokované, pokles teplot, kolaps ekosystémů. A T-Rex? Tvor, který byl dokonale přizpůsobený svému světu, najednou neměl kde existovat. A zmizel. Ne proto, že by byl slabý, ale proto, že svět, pro který byl navržený, přestal existovat. A to je možná ta nejsilnější myšlenka. Přežití není jen o síle, není jen o dominanci. Je o schopnosti přizpůsobit se změně. A teď se vrať zpátky na začátek. Představ si, že stojíš v tom světě, cítíš vibrace v zemi, slyšíš zvuky, které neznáš. Víš, že někde v dálce je něco, co tě může zabít během pár vteřin. Nemáš technologie, nemáš zbraně, nemáš bezpečí, jen sebe. A otázka zní, chtěl by ses do takového světa podívat? I kdybys věděl, že nemáš jistotu návratu? Napiš mi to do komentářů, protože mě to fakt zajímá. A pokud se ti dnešní epizoda líbila, dej like, napiš komentář a nezapomeň odběr a zvoneček, protože tím mě podporuješ jako tvůrce a pomáháš tomu, aby se tyhle příběhy dostaly k dalším lidem. Díky moc, že se díval až sem. Opravdu si toho vážím. A uvidíme se u další epizody.